Ahojky, takže tady ty videa nejspíš budou vznikat, protože 60 sekund je prostě málo na to vysvětlit některé věci. A vás to zajímá. Důležitá věc, kterou se vám snažím říct, ale nemůžu to nikdy stihnout, je to, jak poznáte, že ten kámen je nějakým způsobem zajímavý, něco v něm je. Jo? Takže třeba... aby v něm bylo třeba achát, nějaký krystalky, nějaký křemen pěknej. Ametyst, já nevím, prostě něco, co by se vám mohlo líbit. No, buď to poznáte opravdu už zvenku, že... tak třeba tady to je docela jasný. Vidíte ty, vidíte ten křemen, vidíte třeba ty krystaly, nebo vidíte křišťál, je průhledný. Je do ní prostě krásně vidět. A nebo právě najdete pecky, no. A ty můžou být prostě takovýhle. Jsou kulatý, vyloženě je to fakt... nebo šišatý, jo. Ale co vám pomůže, že většinou tím, že se nacházejí většinou na polích nebo na takovýchhle místech, tak se uštípnou. Takže vy vidíte už kousek dovnitř a většinou, když tam vidíte uštípnutý kousek a je tam třeba něco modrýho nebo prostě takový trošku průhledný, jo. No, i když byste se podívali na většinu těch pecek, ve kterých je chalcedon, což je takovej třeba nažloutlý, taky takový docela průhledný, spíš průsvitný, ale jakoby to, tak ono by bylo vidět skrz ně docela, jo, to je fakt u hodně z nich, i ten, jak jsem teď ukázala jako první, s tím achátem, to jsou ty kraječky takový, tak oni jsou ty kameny takový, fakt po krajích vidíte, že do nich je trochu jako vidět, že jsou takový prostě světlejší. To většinou znamená, že tam něco bude. A nebo je v nich teda vyloženě jenom ten chalcedon a to může být, že je vyloženě jenom prázdnej a má jednu barvu. Ale i to může být pěkný. Když si nejste jistý, co je to za kámen, tak prostě samozřejmě mě můžete napsat, ale já se v tom taky tolik nevyznám, to si nemyslete. Sice se tomu třeba věnuju celou střední, ale to bylo spíš jenom, že jsem si je kupovala, vůbec jsem nechodila takhle nikam, a nebo jsem měla nějaký katastrofální kousky, co jsem tak jako našla někde na zahradě asi, nebo já nevím. Ale teď vlastně je to 2 roky, co chodím, teda co hledám. A stejně vlastně znám hlavně ty věci, které se u nás nacházejí. Což je ametyst, křišťál, křemen, prostě křemen je všude, dá se říct. A pecky teda zatím jako jezdíme, ale taky jsou poblíž. Takže jako acháty, jo, železáky. Vám to třeba teď jako nic neřekne, ale... železák je červený, jaspis je červený, křišťál je průhledný, jo. A acháty jsou tyhle krajkový, tak můžou být i třeba domečkový, to je, že tam mají takový různý ostrý hrany v sobě, plus třeba klidně nějaký křemen nebo to. Ale to byste si našli fotky, to je v podě. Klidně si nejdřív zadejte, oni takový ty nejznámější. A hlavně já jsem vám radila už. A záleží na tom, kde bydlíte. Dejte si mineralogická mapa, zadejte si to do vyhledávače. Tam najdete lokality, poblíž třeba vás si najdete a zjistíte, co se tam dá najít. To je to nejjednodušší. Jakmile uvidíte, co se tam dá najít, tak si to vyhledáte a podle fotek poznáte. A nebo se mě ještě zeptáte, nebo já nevím, ale fakt. Tady jako existuje fakt strašně moc prostě minerálů a různých takovýchhle kamínků. A jako já vám třeba někdy ukážu, co všechno mám. Ale hlavně ono totiž taky tím, že víme, že já je brousím, že řežu, brousím, leštím. Teď jsem byla teda líná, jenom jsem obrousila tím nejhrubším brusivem, co mám, a nalakovala, což jsem to vám taky říkala. Udělám asi video, kde vysvětlím, jak byste se mohli pokusit doma si to sami taky nějak jako udělat ty kamínky. Ale co jsem chtěla říct, ano? No. Já se nedivím, proč mi nestačí 60 minut, ano. 2hodinový speciál o tom, jak poznat, že to je pecka. Ty vole, jo. No, že zapomínám, co chci říct, proto mi nestačí 60 sekund, že jo. No, nevadí.
vám ukážu nějaké kameny. Ono totiž to, jak jsem se k tomu dostala, se pojí ještě s něčím jiným, co jsem dělala vlastně dřív. Pojí se to s kartama, ale to je úplně na jindy. Přesně jsem se k tomu hlavně dostala. Ale jak říkám, klidně vám ji ukážu, ale jo, už jsem si vzpomněla, wow. Že problém je ten, že já nemůžu ukázat všechny svý kameny, protože za prvý tak hotových jich je tak možná, že ani čtvrtina z toho, co mám. Většina je třeba u mojí mámy ve sklepě, nebo na terase, anebo na zahradě. V kýblích různě. A nejhorší je to, že dřív jsme si tak jako řekli, jo, dám si to tady, mám tyhle kameny, tohle. A ono za ty dva roky zjistíte, že už nevíte, co to bylo za kameny, jak vypadaly ty kameny vůbec. Že vlastně nevíme vůbec, čí jsou, jakože, čí to je. Kdo z nás to našel, takže se to tam bude asi na dosmrti válet. Ne, to ne, taky samozřejmě. My se tam jako o to rozhádáme, takže tam se to ukradne někdo brzo. Takže já přemýšlím, jestli ještě něco. Třeba ty ametisty, buď je to takhle v krystalech, bejvají třeba ve špičce. Jo, tady ono to má takhle několik hran. Já ho mám teda už vyleštěný a tudíž je obroušený, takže má ty hrany fakt ostrý. Ale on i normální krystal je prostě fakt ostře řezaný a je takhle pěkně do špičky. A bývá v té špičce, anebo prostě vidíte ho. Je fakt fialový, krásně vidíte tam. A nebo pokud je v pecce, to je fakt zajímavé, tak byste jim měli teda takhle. A přesně tak různě podělení by se vlekly takový kraječky, takový tmavý, skoro až černý vám to přišlo. A to znamená, že to je ten ametyst a vlastně už je venku, je celý jakoby prorostlý ten kámen, to většinou bývá taky, co vám pomůže, že je ten kámen prorostlý právě nějakým tím, buď ametystem, křemenem nebo něčím. Pak mají takový různý na sobě třeba kolečka nebo proužky, fakt krajku. A přesně to je ukazatel toho, že v tom kameni je třeba achát nebo něco, prostě něco, co by se vám líbilo. Pak je tu ta varianta, že prostě najdete, to vlastně je třeba u těch železáků, jo? To není nic, co byste museli rozříznout a pak byste zjistili, to je pěkný. Ne, u těch železáků to je tak, že to je prostě takový červený kámen a může v sobě mít takový žlutý kytičky, fakt jako kytičky nebo takový hvězdičky, anebo takový proužky prostě, jako já tady mám, přemýšlím, jestli mám nějaký železa. Jo, tak mám tady jeden. Tak když se do něj třeba podívám, tak prostě může v něm být zase křemen. Já to mám třeba nejradši, jo, že to není čistý, že prostě ten bílý křemen, když je fakt bílý, tak hrozně pěkně kontrastuje s těma barvama těch kamenů. Můžou v něm být vlastně taky malý achátky, jo, tady taky jako i miniaturní. Brusiva, takže bohužel to nevyzní tolik, jako kdyby byl fakt vyčištěný nejvíce, které, ale na to bych potřebovala čistící prostředky, které teď nemám. Zvenku takhle nevypadá úplně jako asi dobře, ale to se dá všechno vyčistit. A hlavně takovýhle kameny třeba vy si určitě můžete pak doma nějakým způsobem opracovat sami. A já na to udělám video, myslím si, že to nějak vymyslím. Já teď přemýšlím třeba, jak by se to mohlo dělat, protože jste mi o to psali, že samozřejmě nemáte doma jako kotouče nějaký, nebo hlavně děti tohle prostě vůbec nedělíte, že jo? To by musel dělat třeba váš teďka, ale chápu, že pak někdy třeba nechcete jako rodiče tím zatěžovat. No takže jste mi právě o to psali. Nemáte samozřejmě kotouče na broušení, nemáte brusiva, nemáte leštící kotouče. Já bych to taky neměla. Jako, já bych to rozhodně neměla, kdyby se do toho nepustili vlastně jako máme s přítelem. Takže tomu fakt rozumím. A přemýšlím, jak jsem to dělala dřív a vymyslím nějaký způsob pro vás, jak byste to mohli dělat.
doma taky. Protože si myslím, že tohle je fakt jako příjemný jako koníček. Ještě když se třeba pak chytnete jako s kamarádama, nebo jako když to chytne i vaše kamarády, tak je hrozně fajn, že se vydáte jako ven. Jo, ono to zní teda fakt jako jo, tak všichni jako, že děti jsou teď furt doma. To je hrozné a to. Ale já třeba taky bývám dost doma. A ono, když jako něco najdete a pak si vlastně z toho něco jako uděláte, najdete si takhle nějaký kámen, nějakým způsobem si ho trošku zpracujete, tak z toho pak máte hrozně nějaký pěkný pocit a zůstane vám. A vlastně je to věc, kterou nikdo jiný nemá jako stejnou. Jakože jasně, že má spousta lidí železáky, prostě je spousta sběratelů, mineralogů prostě a mají to. Ale žádný kámen není stejný prostě. To ne, nejde. Budou si podobné asi třeba, ale jsou různě velký, různě tvarovaný a prostě je to tak rozmanitý. Jako jasně, třeba ty achátky, tak mají prostě ty proužky, jsou tím typickým. Ale nebude stejný. Prostě navíc ho můžete, když to řežete, tak ho můžete říznout blbě a nevyzní tolik. Takže záleží, jak to oni říznou, prostě ten kámen nebude stejný. A to je skvělý pocit, takový podle mě, že si uděláte něco, co fakt nikdo jiný nemůže. Jasně, koupíte si oblečení a taky někdy jde udělat, aby ho nikdo neměl, ale prostě málo kdy třeba. A to je se všema věcma. A tohle ještě ke všemu si vy sami najdete a jako uděláte. To je podle mě super. A navíc, já teda nevím, jestli se věnujete třeba někdo meditaci, hodně lidí to furt odsuzuje, podle mě to berou lidi jako, já nevím, jako nějakou nadávku, jak nějaká černá magie, jakože to je něco strašného a kazí to lidi, nebo úplně fakt se s tím jako setkávám i ve videích a to, že prostě lidi jako, že ježišmarja, meditace, to je jaký kouzlení. Ježišmarja, tak tohle to přijde jako hrozně ne ignorantský, ale ten člověk musí být hrozně jako zavřený novým věcem, nebo prostě jako ta meditace, aspoň pro mě, je chvíle, při které prostě se vyčistíte, vyklidníte si mysl a prostě je vám dobře. Prostě vypustíte od starostí, od problémů, co řešíte a je to prostě taková chvilka příjemná a jako to podle mě nemůže nikomu škodit, jo. Naopak si myslím, že to je skvělý prostě pro vás. Právě lidi u toho používají různé věci, buď nic, že fakt jsou v tichu. Někdo si pouští hudbu, což je podle mě tak jako i možná nejčastější, nebo nějaký prostě zvuky, třeba určitý výšky tónů prostě, nebo vodu, nebo různý déšť, bouřku a tak dále. To je fakt jako, to je na vás, že jo? A nebo si k tomu třeba zapalou svíčky a právě u toho můžou mít i tyhle kamínky, že to je takový jako takový uklidňující prostě. Na to si myslím, že to je taky skvělý. No a pak ještě, co je super, že můžete krásně natočit videjko, jaký kamínky jste našli a označit mě, protože já to strašně ráda uvidím. Já furt jsem hrozně zvědavá vždycky, když jdu někam se projít právě, nebo když jdu vyloženě hledat, tak jsem strašně zvědavá, co si přinesu. Je to takový jako narozeniny, protože nevíte, co vlastně dostanete, tady nevíte, co najdete a co si přinesete. A vždycky si říkám, co všechno jsem určitě přehlídla za ty kameny a co tam musí být za krásné kousky prostě. A tudíž vy jste další oči, který to můžou objevit. A to mi přijde skvělý. Takže já to ráda uvidím. A to by mělo být všechno. Takže v jiném videu se pokusím vám říct, jak byste to mohli zkusit doma sami. To nějak promyslím. Taky bych vám mohla asi ukázat svý kameny, když budete chtít. A klidně se s vámi podělím o celý ten příběh, tak nějak jak jsem se k tomu dostala. Ale co vás ještě zajímalo, přemýšlím. No nevím, já si určitě vzpomenu, jestli budu natáčet ještě další video, tak si vzpomenu a všechno to tam zmíním. Tak jo, takže se mějte pěkně a ahoj.